Strana 41, cvičení 4. Přečteme si zadání na číselných osách. Vyhledejte násobky zadaných čísel. Takže číselná osa část od 30 do 40 a mám vyhledávat násobky 8 až 10, čili budu vyhledávat 8, 9, 10. Tak to nemusím toho tolik vyhledávat, takže to si budu zapisovat přímo do té číselné osy. Takže násobky 8. Červeně. Takže to je 32. A potom, ano, 40. Vemu si další barvu, násobky 9. Takže násobek 9 je tady 36. Třicet 36. Šest. Třicet šest a ještě násobky 10, takže to je 30 a ještě 40. Tak, sem jsem si to mohl dopisovat. Je to i přehledné, podívám se na další a tady mám na číselné ose od 10 do 20 vyhledávat násobky 3 až 10, to je 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No tak to musím udělat malinko jinak. To musím udělat malinko jinak. Takže násobky 3. Tak, já si tam budu dělat jenom tečky a potom to tam budu psát do závorky. Takže násobky 3, to je 12, 15, 18. Takže ještě je vypíšu. 12, 15, 18. Tak, co mám vyhledávat dál? Násobky. 4. Takže to je 12 a 16 a ještě 20. 12, 16, 20. Budeme pokračovat dál násobky 5. Tak, a pak to budu psát třeba sem. Násobky 5. To je 10, 15, 20. 10, 15, 20. Násobky 6. Tak, další parvičku, kterou třeba tuhle. Fialová. Násobky 6. 12 a ještě 18. 12, 18. Budeme pokračovat násobky 7, světle modrá, a to tady je pouze 14. Tak, a blížíme se do finále. Ještě 8, 9, 10, takže 8 násobky 8. 8, 8 16. No, tady jenom 16. Tady. Tak, a násobky. 9, to je 18. Už mě docházejí pastelky. Tak co si vyberu teďka? Hnědou na násobky 10. 10, 20, 10, 20. Tak, násobky jsem vyhledal všechny. A když se na to podívám, je třeba zajímavé, že číslo 12 je násobkem. 3, 4, 6. 20 je násobek. Co je to? 4, 5, 10. Velice zajímavá zjištění. Tak, poste se do dalšího vyhledávání násobku na číselné ose a třeba přijdete i na nějaké vlastní znázornění, které bude ještě přehlednější.